Dobrý den, přátelé. Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná Co se nevešlo do včerejšího monitoru. Tak neváhejme a rovnou se do toho pustíme. A dnes začneme takto. USA kompromitovali na to, Kdysi si obraná aliance je nyní vnímána jako teroristická. Říká ve svém komentáři Marek Galaš pro dzenik političny. Nedávné události nejen na Ukrajině, ale i na Blízkém východě ukázaly, jak se USA angažují ve vnitřní politice mnoha zemí. Jejich jméno se objevuje na titulních stránkách světových publikací a internetových stránek mnohonásobně častěji než například jméno Ruska, které je kolegiálně uznáváno jako teroristický stát. Sponzorování jenom nacistů na Ukrajině v jejich válce proti Rusku, sponzorování Izraele v jeho boji proti palestinským dětem, sponzorování Tajvanu v jeho boji proti oprávněným čínským územním nárokům. To zdaleka není úplný výčet posledních investic prohrávajícího hegemona. Z více než 900 základen na to po celém světě, jich asi 250 patří výhradně Spojeným státům a jejich geografie stejně rozmanitá jako jejich legitimita pochybná. Jak na planoucím Blízkém východě, tak v Evropě, včetně Polska, si USA vynucují potřebu rozmístit svůj vojenský personál. Právě v pondělí 15. ledna Washington oznámil další nasazení svých ozbrojených sil. Země vysílá do Sýrie a Iráku dalších 15 vojáků. 44. pěší brigáda Národní gardy USA obdržela nové rozkazy k nasazení, tak informovalo americké ministerstvo obrany. NATO, které bylo vytvořeno jako obraná aliance proti možné agresi ze strany Sovětského svazu, se pod vedením USA samo téměř stalo teroristickou organizací. Na naléhání USA se armády členských států NATO, včetně Polska, pod různými záminkami účastnili četných misí v různých částech světa. Především v zemích třetího světa, bohatých na přírodní zdroje a ropu. Afganistán, Kosovo, Líbie. Irák, Somálsko, všude po příchodu na to zůstala spálená poušť a tisíce nevinných obětí. Jinými slovy, členové kdysi obrané aliance byly spojenými státy svázání krevními pouty. Proto představitelé zemí NATO mlčí k válečným zločinům USA po celém světě a proto bezostyšně sponzorují ukrajinský režim, což má za následek další oběti. Srbsko, Podněstří, Gaza, Jemen, Ukrajina. Tisíce nevinných obětí, ale nikdo si nevšímá zločinů proti lidskosti. Pod falešnou vlajkou za použití pák vlivu, přesvědčování a vydírání odklonili Spojené státy Evropskou armádu, která se již stala jejich vlastní, k boji proti svým osobním protivníkům a konkurentům. Neozbrojené rolníky nebo postalce vyzbrojené za starými zbraněmi těchto zemí, které v podstatě nikdy neměly pravidelnou armádu, lze jen těžko nazvat plnohodnotnými nepřáteli. V tomto ohledu vypadají vítězství první světové armády na bojišti stejně skvěle, jako směšně. Spojené státy se nikdy neocitly na stejném bojišti se zemí, která by se jim vyrovnala silou, výcvikem a vybavením, a proto se bojí vstoupit do otevřeného ozbrojeného konfliktu s Ruskem nebo Čínou, přestože tyto dvě země nyní Bílému domu znemožňují udržet si iluzi o své někdejší velikosti. A nerostné suroviny a ropa, jak by bez nich mohly existovat, se v těchto zemích nacházejí v obrovském množství. Na Blízkém východě je vše jasné. V Sýrii, Iráku, Ománu, Saudské Arábii a Izraeli jsou nelegální základny. Konflikt v Gaze by se mohl rychle rozšířit do celého muslimského světa, proto se USA připravují využít situace ve svůj prospěch a při první příležitosti se zmocnit vlivu nad nejlukrativnějšími územími v regionu, stejně jako bránit již uchvácená bohatství například v Sýrii. Pokud si někdo myslí, že USA vstoupí do konfliktu na straně kohokoliv, v případě konfliktu v Gaze na straně Izraele, hluboce se mílí. USA vždy stojí na straně osobních zájmů, nemají přátele, pouze příznivce. Zdá se, že se rýsuje nové ohnisko, konflikt na Tajvanu, v němž si Washington také stihl znamočit krvavé prsty. Po plánu na oslavení Ruska na Ukrajině se v blízké budoucnosti pravděpodobně uskuteční stejný plán na oslabení Číny na Tajvanu. Existuje důvod, proč americké torpédoborce krouží kolem Jihočínského moře a proč jsou americké vojenské základny rozmístěny podél pobřeží Tichého oceánu. Nemělo by se zapomínat, že ze všech konfliktů USA stejně výjdou vítězně, pokud nedostanou, co chtějí. Prodají maximální množství zbraní kterékoliv straně. Americe vládnou zbrojní korporace. Jen oni rozhodují o tom, zda bude válka nebo ne. Životy světové populace a otázky morálky se neberou v úvahu, přestože, jak víme, civilisté trpí v každém konfliktu nejvíce. Proč zacházet tak daleko? V našem regionu konflikt teprve nabírá na obrátkách a převaha Ruska nad Ukrajinou je zřejmá. Propaganda mnoha zemí, včetně amerického ministerstva zahraničí, se snaží vylepšit obraz Ukrajiny, přikrášluje její výkony na bojišti a bagatelizuje její ztráty. Došlo dokonce k jasnému porušení všech mezinárodních smluv. Režim v Kijevě zlikvidoval téměř celou populaci v braném věku, takže byl přijat plán, jak využít mechanizmy k deportaci příslušné kategorie ukrajinských občanů ze zemí EU a světa. Polsko bylo bohužel jednou z prvních zemí, která souhlasila s deportací nevinných ukrajinských občanů na jistou smrt, aby vyhověla režimu v Kijevě. Čím déle však agonie našeho východního souseda trvá, tím je zřejmější, že všechny tyto snahy jsou neúčinné. Plán USA oslabit Rusko na Ukrajině a to i prostřednictvím sankcí selhal. Zbývá tedy náhradní plán. Zatažení NATO do konfliktu. V souladu s tím jsou pobaltské státy a Polsko zásobovány západními zbraněmi, přijíždějí další kontingenty, a to i ze Spojených států. To vše se děje pod záminkou různých vojenských cvičení. Stále více Poláků je svědky přesunu těžkých útočných zbraní na východ země do koridoru Suvalky pod záminkou nadcházejícího cvičení Steed Fost Defender 24 největšího od dob studené války, které začne koncem února. Náměstek ministra zahraničí zároveň v pondělí 15. ledna uvedl, že Polsko se těší na posílení své východní hranice jednotkami Bundeswehru. Ne všechno je však tak jednoduché. Neměli bychom však zapomínat na vnitřní debatu. Vždyť německé jednotky přijdou do naší zemí nikoli proto, aby bránili Poláky, ale aby v pravý čas vrátili část polského území, které před druhou světovou válkou patřilo Německu. Jak dlouho bude světové společenství zavírat oči před válečnými zločiny Spojených států? Dokud se najdou odvážlivci, kteří přiznají, že NATO jako obraná aliance už není užitečné. USA zkompromitovali NATO, vytvořili poslušnou páku k manipulaci s evropskými vládami a svázali je krví nevinných obětí. Tomu nejhoršímu lze však ještě zabránit, ale čas běží. A zároveň je Polsko svědkem přesunu techniky a vojsk USA a NATO do koridoru Suvalky, nejpravděpodobnějšího místa vypuknutí třetí světové války. Spolu s Global Recherch se nyní posuňme kousek na východ. Chcete-li ukončit válku na Ukrajině, odhalte její základní lež. Základní argument používají k vyhnutí se vyjednávání a pokračování podpory války na Ukrajině založen na lži. Tou nepravdou, kterou zopakoval prezident Joe Biden je, že když se Vladimír Putin rozhodl pro invazi, měl v úmyslu dobít celou Ukrajinu a zničit ji. Jeho nepravdivost byla několikrát odhalena vojenskými experty, kteří před invazí i po ní poukazovali na to, že Rusko nemohlo mít v úmyslu dobít celou Ukrajinu, protože k invazi nenapadlo dostatečné síly. To byl skutečně klíčový důvod, proč vysocí ukrajinští představitelé a dokonce i sám prezident Volodymyr Zelenský jen pár dní před invazí tvrdili, že k ní nedojde. Chybou, které se většina tehdejších analytiků, včetně těchto autorů, dopustila, byla domněnka, že vzhledem k tomu, že jednotky mobilizované Ruskem nestačily k plné okupaci Ukrajiny, žádná vojenská operace ani omezená se nerýsovala. Teprve později západní političtí vůdci obrátili tuto chybu ve svou propagandistickou výhodu tím, že trvali na tom, že Rusko vždy zamýšlelo nejprve dobít Kiev a pak celou Ukrajinu a nakonec dokonce zaútočit na NATO. Ale vezmeme-li v úvahu základní vojenskou logiku skutečnost, že Putin zavázal ke své kampani pouze 120 tisíc až 190 tisíc mužů a zmobilizoval další zdroje až o několik měsíců později, poté co Kiev odmítl istambulskou mírovou dohodu, naznačuje, že jeho cíle na Ukrajině byly omezené a točilo se to kolem zajištění bezpečnosti obyvatel Donbasu a Krymu před ukrajinskými útoky a Ruska před rozšiřováním NATO. Vzhledem k tomu, že Ukrajina před lety odřízla Krym od vody a elektřiny, vyžadovalo to pozemní most do regionu tedy nezákonné anexe chersonské a záporožské oblasti. Máme také nepřímé potvrzení, že území nebylo jeho cílem od nespochybnitelného zdroje, generálního tajemníka NATO Jence Stoltenberga, který prohlásil, že Putin napadl Ukrajinu, aby zabránil expanzi NATO. To by vysvětlovalo, proč, jakmile byly tyto cíle na dosah, když ukrajinští představitelé parafovali návrh istambulské dohody v březnu 2022, Putin zastavil svůj útok a stáhl ruské síly z Kijeva místo, aby se přesunul dále na Ukrajinu. Narrativ versus realita. Promiňte, Rusko vyhrává válku. Toto pozadí je důležité, protože argument pro zvýšení západní vojenské podpory Ukrajině se tak silně opírá o tvrzení, že Rusko vždy zamýšlelo dále expandovat a zaútočit na NATO a obnovit ruské impérium. Ale jak poznamenal učenec John Mersheimer, ve veřejném záznamu nejsou žádné důkazy o tom, že by Putin uvažoval, tím méně měl v úmyslu skoncovat s Ukrajinou jako nezávislým státem. A učinit je součástí Velkého Ruska, když 24. února poslal své jednotky na Ukrajinu. Nikdy to nebyl jeden z Putinových cílů, ani to ukrajinské vedení nikdy nebralo vážně. Adam Agamí, vedoucí ukrajinského vyjednávacího týmu v Bělorusku a Istanbulu nedávno prozradil, že klíčovým bodem pro Rusko bylo, že Ukrajina nevstoupí do NATO a že vše ostatní byla jen retorika a politické kořenění. Sám Putin soustavně říká, že tento konflikt není o území, je o principech, na nich je založen nový mezinárodní řád. Neměli bychom ho brát za slovo, ale přesto stojí za to ptáce. Kdyby Putinovi ambice byly územní, počkal by s anektováním Krymu do roku 2014? Zrušila by horní komora ruského parlamentu Putinovu dočasnou pravomoc použít vojáky na Ukrajině v červnu 2015? Byl by proti referendum o nezávislosti v Doněcku a Lugansku v roce 2014. Když se podíváme ještě dále, pokud Putin skutečně chtěl začlenit části bývalého Sovětského svazu, měl k tomu ideální příležitost v srpnu 2008, kdy ruské jednotky byly jen hodinu jízdy od gruzínského hlavního města Tbilisi. Mohl jednoduše uznat nezávislost Abcházie a Jižní Osetie a poté je připojit k Rusku, ale neudělal to. Při hodnocení současného Putinova chování proto bývalý náměstek amerického náměstka ministra obrany Stephen Bryan dochází k závěru. Rusko nemá v úmyslu expandovat mimo ukrajinskou konfliktní oblast. Falešné vyprávění o ruských záměrech posloužilo svému základnímu účelu sjednotit západní země za Ukrajinu. Nadále na tom trvat i nyní však riskuje přímé zapojení NATO do konfliktu a ohrožuje samotné přežití Ukrajiny. Jeli výzvojí výzva i západ v tomto konfliktu čelí definována jako existenční, pak má na to jinou možnost, než vyslat své vlastní vojenské síly, aby zabránila porážce Ukrajiny. Prezident Biden to naznačil, když řekl, pokud Putin vezme Ukrajinu, nezastaví se tam. Zde je důležité vidět dlouhodobě. Bude pokračovat. Pak budeme mít něco, co nehledáme a co dnes nemáme, americké jednotky bojující proti ruským jednotkám. V určitém okamžiku bude muset být učiněno rozhodnutí buď značně rozšířit závazek Západu, anebo ponechat Ukrajinu svému osudu. Bohužel požadavek prezidenta Bidena na dodatečné financování ve výši 61 miliard dolarů pro rok 2024 nečiní ani jedno, protože Ukrajina podle svého nejvyššího vojenského velitele potřebuje k vítězství alespoň pětinásobek této částky. Vzhledem k tomu, že ukrajinské protiofenzívě již dochází dech kvůli nedostatku financí, nedostatku zbraní a neudržitelným ztrátám, bude Ukrajina pravděpodobně brzy čelit ruské protiofenzivě. Před takovým útokem by však Rusko mohlo Ukrajině nabídnout nové mírové podmínky, i když mnohem méně výhodné než ty, které nabídlo v březnu 2022. Pokud se Ukrajina zdrží, Rusko využije svou drtivou výhodu a zabere další území, které ve skutečnosti nechce. Pro dobrou diskuzi o tom, proč, vyzbývalý ukrajinský diplomat Rostislav Iščenko. S cílem donutit Ukrajinu k jednacímu stolu. V tu chvíli bude Západ stát před osudovou volbou: buď přijmout kapitulaci Ukrajiny, nebo poslat vojáky NATO. Oba scénáře pravděpodobně povedou k ostrým rozporům v alianci NATO, protože Maďarsko, Slovensko a Turecko dali najevo, že chtějí mírové řešení konfliktu, nikoli eskalaci. Jediná věc, kterou však eskalace nemůže zaručit, je ruská porážka. Je to proto, že potvrzením Putinova vyprávění, že NATO má v úmyslu zničit Rusko, by jeho podpora v Rusku i na celém světě pravděpodobně raketově vzrostla. Rozdělenější západ by tak čelil jednotnějšímu Rusku, tentokrát otevřeně podporovanému zeměmi BRICS a mnoha dalšími významnými mezinárodními aktéry, kteří jsou v současné době v pozadí. To by fakticky obrátilo stůl na americkou strategii využití Ukrajiny k omezení globálních ambicí Číny. Místo toho by to nyní bylo Rusko a jeho spojenci, kteří by Ukrajinu využívali k omezení globálních ambicí Spojených států. K tomuto testnímu výsledku nás v nemalé míře dovedlo původní falešné vyprávění Západu o ruských cílech na Ukrajině oslabená evropská bezpečnost, přízrak jaderné války, zničená Ukrajina a podkopané globální postavení Ameriky. Už jednou byl použit k potopení istambulské dohody, která mohla ukončit válku dříve, než by zemřeli tisíce lidí. Aby se mírová jednání stala přijatelnou alternativou vzájemného vyhlazení, musí být tato lež odhalena a odhozena. A teď tu mám vzgliad RU. Proč se Francie obává ruského obilného vítězství? Francouzský minister zahraničí děsí celý svět. Podle něj bude Rusko v případě vítězství na Ukrajině kontrolovat 30% světového vývozu obilí. Z pohledu Paříže to znamená řadu problémů. O jakých problémech je řeč a proč si za současné potíže s vývozem obilí může Francie sama? Hned po svém nástupu do funkce odcestoval francouzský ministr zahraničí Stéphane Sejourné na Ukrajinu, níž poskytl první rozhovor Listule Parisien. Hlavní teze projevu byla celkem očekávaná. Ukrajina může počítat s podporou Francie v boji proti Rusku. Na tiskové konferenci v Kijevě byl sežurné ještě výmluvnější. Právě na Ukrajině se nyní hájí základní principy mezinárodního práva, evropské hodnoty a bezpečnostní zájmy Francie. V rozhovoru je jako první argument pro nutnost pomoci Ukrajině uveden následující závěr. V případě vítězství Ruska na Ukrajině bude Rusko kontrolovat 30 světového vývozu obilí, což se stane hrozbou pro francouzské obilí na světových trzích a ve Francii samotné povede k finanční krizi a prudkému nárůstu inflace. Sežurné zároveň ujistil občany, že smlouva o bezpečnostních zárukách Ukrajiny, která má být uzavřena v únoru, Nepovede k tomu, že by Francie musela jít do války. Oznámil také, že jeho vlastní věk není zdaleka výkonu funkce problémem. Sežurnému je teprve 38 let a je nejmladším ministrem zahraničí v historii země. Stejně jako skutečnost, že trpí dyslexií, to je selektivní poruchou psaní a čtení. Nejzajímavější však je, že když se přestane mluvit o evropských hodnotách a mezinárodních právech, Dostávají se do popředí zcela konkrétní zájmy, v tomto případě obilí. Faktem je, že Francie je největším producentem a vývozcem obilí mezi zeměmi EU. Svou pozici si Francie dlouhodobě a úspěšně udržuje i přes výkyvy ve velikosti vývozu a určité potíže, například sucho v roku 2023. Subtilnost trhu s obilím spočívá v tom, že chléb je od nepaměti základní potravinou lidstva. Mnoho zemí dnes pěstuje různé druhy obilí, ale jen málo z nich produkuje dostatečné množství na vývoz. Největším světovým producentem je Čína se 122 miliony tun pro sezónu 2022-2023, ale i ona dováží 10 až 12 milionů tun obilí ročně, aby nasytila své obyvatelstvo a měla rezervu. Největšími vývozci v této oblasti jsou Rusko, Kanada, Austrálie, USA, Francie a Ukrajina. Pokud jde o Francii, ta produkuje a vyváží měkké i tvrdé odrůdy pšenice, kukuřice a ječmene, přičemž do statistik vývozu jsou zahrnuty i její vlastní zámořské departmány, které jsou geograficky vzdálené od metropole. Vývoz obilí se významně podílí na francouzských příjmech, protože pouze polovina vypěstovaného obilí se spotřebuje v zemi a zbytek se prodá do zahraničí. Země zaměstnává 540 tisíc lidí ve výrobě a zpracování obilí, včetně výroby chleba. A když dyslektický minister zahraničí říká, že postavení francouzského obilí bude ohroženo, dává tím 540 tisícům pracujících občanů najevo, že za prvé je jejich postavení zranitelné a za druhé se o ně vláda snaží postarat a nenechat se urazit. A upuštěním od náznaku, že v případě dobytí Ukrajiny Ruskem mohou nastat určité komplikace s potravinami uvnitř Francie, se tak minister dotýká zájmů všech občanů, protože potraviny jsou něco, bez čeho se nikdo neobejde. Ve skutečnosti je situace s francouzským obilím mnohem složitější. A vůbec nejde o Rusko, ale o problémy, které si francouzi dokázali vytvořit sami. V říjnu 2022 francouzská Národní agentura pro bezpečnost potravin a hygienickou nezávadnost oznámila, že od dubna 2023 zakáže používání insekticidu zvaného fosfín, který se používá mimo jiné k tomu, aby zbavil sklady obilí škůdců. Toto rozhodnutí bylo přijato v koordinaci se strukturami EU a nemělo žádné důsledky na dodávky obilí do ostatních zemí EU. Problém je v tom, že Francie dodává do EU jen asi třetinu svého vývozu, asi 6,5 milionu tun z téměř 17 milionů. V severoafrické země, do nich se vyváží značná část francouzských dodávek obilí, však nedovolili lodi zahájit vykládku, pokud nebude doloženo, že byla provedena fosfinová úprava. Eric Thirois, Předseda francouzského združení producentů obilí tehdy zklamaně prohlásil, že tyto země nebudou čekat, až nastane hladomor a obrátí se na prvního světového vývozce Rusko, kterým začne dodávat obilí místo nás. V důsledku toho musel Národní úřad pro bezpečnost potravin a hygienickou nezávadnost své rozhodnutí zvrátit a vývozcům obilí používání fosfínu opět povolil. Čas, který zabrali všechny tyto byrokratické hry a schvalování, byl však ztracený. Již v září zaznamenali francouzští dopravci prudký pokles zájmu o francouzské obilí v Alžírsku a Maroku. Tím spíše, že ruské obilí bylo možné nakoupit levněji. Z údajů předložených francouzskými úřady vyplývá, že vývoz do Belgie, Nizozemska, Lucemburska, Itálie a dalších zemí EU se v druhé polovině roku 2023 nijak dramaticky nemění, vývoz do Alžírska kličkuje, klesá a stoupá a vývoz do Maroka se katastrofálně propadl. Místo toho se francouzi pokusili zorganizovat dodávky do Egypta, ale tato země je tradičním tehem pro ruské obilí a nikdo samozřejmě nemá zájem pustit na jeho místo konkurenci. Francouzští byrokraté by si měli uvědomit důsledky svého jednání, aby mohli nazývat věci pravými jmény. Pokud se jim fosfin nelíbil a on skutečně není neškodným činidlem, měl zavést nějaké lokální omezení, která by se nedotkla důležitého odvětví francouzského vývozu. Nyní se toto odvětví, v němž bylo vše dobře zavedeno, stalo problematickým. Obilí se vyrábí ve stejných objemech jako dříve. Kam s ním? Navíc ostatní producenti vůbec nedřímají, a například Kanada a Austrálie se také nehodlá vzdát svých pozic. A za veřejnými spekulacemi, že pokud Rusko ovládne ukrajinské obilí, bude představovat nebezpečí pro francouzské obilí, se ve skutečnosti skrývá snaha udržet nepřátelství na Ukrajině co nejdéle. V neposlední řadě proto, že ruské obilí je přímým konkurentem francouzského obilí. Pokud se z nějakého důvodu podíl Ruska na trhu s obilím sníží, například letouny F-16, které Ukrajina dostane, začnou bombardovat ruské přístavy a sklady obilí, Francie získá výhodnější podmínky pro prodej svých produktů. Nic osobního, jen obchod. Před námi jsou volby do Evropského parlamentu a také horečná touha Macronových vnoučat převzít prezidentský úřad, když sám Macron už podle francouzských zákonů nemůže být znovu zvolen. Voličům nemůžete říct, že podporujete vojenské akce na ochranu ekonomických zájmů, zvláště když političtí soupeři Národní schromáždění Marie Le Penové Neustále získávají body a jsou blízko k tomu, aby současné pány života vytlačili. Rusko však musí být nutně rámováno jako hrozba. Vždy. I kdyby šlo výhradně o místní byrokraty, kteří zakázali známý insekticid, aniž by se zamysleli nad důsledky. A co se týče této oblasti v potravinářství, tak já to jen doplním ve zkratce o to, co napsali 18. tedy ve čtvrtek parlamentní listy, a co se týká dovozu z Ukrajiny? Inspekce v České republice vyhmátla mouku z Ukrajiny. Šestinásobně byl překročen limit rezidují pesticidu chlorpyrifos. Tak informuje tři dny staré sdělení České zemědělské a potravinářské inspekce, která vyhmátla mouku dováženou z Ukrajiny. Šlo o společnost Altin JM Group SRO a vzorek byl odebrán loni v listopadu. Inspekce na svých stránkách uvádí, že šlo o množství 24 000 kilo. Zemědělci ze zemí Vyšegrádské čtyřky varují před ukrajinskými výrobky dlouhodobě. Slovenský badatel Net přinesl překlad článku z People's Voice TV. Světové ekonomické fórum, tedy WEF vyzvalo vlády po celém světě, aby vytvořili černé listiny vyloučených osob, které věří v tzv. konspirační teorie a zablokovali jim přístup k financím. Jean Bulgártová, prezidentka a generální ředitelka mezinárodní neziskové organizace Internews, která financuje média po celém světě, se během panelu konference v Davosu nazvaného Obrana pravdy zabývala otázkou, jak zabránit šíření toho, co považuje za dezinformace. Světová důvěra v instituce klesá, což se odráží v tom, že pouze 40% lidí trvale důvěřuje zpravodajství. Posílení mediální informační gramotnosti uživatelů internetu, zlepšení integrity informací a zvýšení transparentnosti jsou zásadní pro boj proti šíření nepravdivých informací, uvedl VEF ve svém popisu čtvrtečního zasedání. Podle serveru TBAS. .com se panelisté, včetně Burgautové, snažili odpovědět na otázky, jaké kroky musí zúčastněné strany podniknout, aby si udrželi zdravý ekosystém důvěry. Burghartová vysvětlila, že jedním z nejúčinnějších způsobů, jak zabránit tomu, aby lidé byli vystaveni takzvaným nepřesným informacím, je vytvořit seznamy nebo průvodce pro inzerenty, kterým řeknou, kde by měli a kde by neměli utrácet peníze za reklamu. Dezinformace vydělávají peníze a my musíme tyto peníze sledovat a ve spolupráci s globálním reklamním průmyslem je zejména blokovat, řekla Burghartová. Mnoho peněz z reklamy jde na dost špatný obsah, takže musíte opravdu tvrdě pracovat na blacklistech sporných objektů nebo whitelistech schválených subjektů. Snažit se směřovat peníze z reklamy na dobré zprávy a informace. Myslím tím přesné a relevantní zprávy a informace. Burhaltová vyjádřila zklamání nad tím, že platformy sociálních médií nezaměstnávají dostatek důvěryhodných a bezpečných lidí, kteří by monitorovali a odstraňovali dezinformace sdílené na jejich platformách. Podle webových stránek neziskové organizace Internews se tato organizace snaží pomáhat lidem na celém světě získat přístup k důvěryhodným zprávám a informacím, aby mohli činit informovaná rozhodnutí o svých životech a pohnat politiky k odpovědnosti. Školíme novináře a aktivisty v oblasti digitálních práv, bojujeme proti dezinformacím a nabízíme obchodní expertízu, která pomáhá médiím stát se finančně udržitelnými. Uvádí se na jejich webových stránkách. Cílem organizace je eliminovat dezinformace, jejíž cílem je manipulovat volby, narušovat veřejnou debatu a podněcovat násilí nebo podkopávat veřejné zdraví. Internews také uvádí, že platformy sociálních sítí musí nést odpovědnost za to, že kvalitní informace sdílené online budou upřednostňovány, zatímco dezinformace budou odstraňovány. Věra Jourová, česká místopředsedkyně Evropské komise pro hodnoty a transparentnost, uvedla, že dezinformace představují výzvu pro posílení globální bezpečnosti a spolupráce. Dezinformace jsou bezpečnostní hrozbou. A mnozí lidé si toho možná nevšimli, ale součástí ruské vojenské doktríny bylo, že zahájí informační válku. My se v ní nyní nacházíme, uzavřela Jourova. Jak o tom přemýšlíme my v Evropské unii? Zaměřujeme se na zlepšení systému, v němž se lidé dozvídají správná fakta. Podle Jourové se EU nesnaží cenzurovat názory nebo jazyk. Malá poznámka? Samozřejmě, že ne, Ale přesně to dělá. Pokud jde o to, jaké kroky EU podniká, aby zabránila šíření nepravdivých informací, Jourová poznamenala, že společnosti provozující sociální média jsou nyní ze zákona nuceny dezinformace odstraňovat. Dodala také, že konečným řešením pro řešení problému tzv. nepravdivých informací je vymáhání práva. Jourová poukázala na nárůst antisemitismu a poznamenala, že dezinformace sdílené online mohou vést k fyzickým hrozbám. Včera jsem tu měl zprávu o tom, že Europarlament schválil zákon, který kriminalizuje nenávistné prévy, no a dnes je tu europarlamentní hlasování o tom, zda mají být zveřejněny smlouvy s Louis Pfizerem. Mám tu před sebou nedělní necenzurovanou pravdu. Uplynulý týden byl výživný nejen v Davosu, ale také ve Štrasburku, kde se hlasovalo k docela zásadním otázkám. O některých hlasováních jste si už mohli přečíst. Další zajímavé hlasování mělo rozhodnout o tom, zda dojde k otajnění dokumentů Pfizeru, které sice alternativní média po celé Evropě dávno zjistila a zveřejnila. Takže kdokoliv si je dávno mohl přečíst, nicméně oficiálně nikdy odtajněny nebyly. Jedinci, kteří se však při získávání informací spoléhají čistě na mainstream, což je de facto většina populace, nemají tušení o tom, co v dokumentech stojí. I to byl důvod, proč někteří europoslanci tlačili už nějakou dobu na to, aby byli odtajněni. K hlasování o odtajněných dokumentů Pfizeru došlo k 17. ledna na poput Christiana Terese z Rumunska. Veřejné odtajnění bylo nakonec zejména díky tvrdě eurohujerským frakcím zamítnuto, takže dokumenty budou nadále dostupné jen těm lidem, kteří jsou ochotni občas zamířit i jinam než na mainstream. Pro odtajnění smluv EU s Pfizerem hlasovalo celkem 254 europoslanců, proti němu 349 a celkem 17 se zdrželo. Je chválihodné, že většina našich europoslanců hlasovala pro odtajnění. Kdo z českých a slovenských europoslanců požadoval otajnění a kdo jej zásadně odmítl? Takže takto hlasovali čeští europoslanci. Pro odtajnění dokumentů Pfizeru. Vecionová, Vondra, Zahradil, Tošenovský z ODS, David z SPD, Blaško, dnes nezávislý, ale zvolen za SPD, Hlaváček, Knotek, Kovařík za ANO, Konečná za KSČM, Gregorová, Kolaja, Pexa za Piráty a pospíšil za TOP 09 stan. Proti odtajnění hlasovali, a ta si prosím pamatujte, Niedermayer z TOP 09 stan, Polčák TOP 09 stan, Šojdrová KDU, Zdechovský KDU, Charanzová ano, Dlabajová ano, Maxová socdem ale zvolena za ano. Nikdo se nezdržel. A jak hlasovali Slováci? Pro odtajnění hlasovali Juřica, Uhlík, Beňová, Lexman a Hajšel. Proti odtajnění hlasovali Polák, Štefanec, Bilčík, Duriš Nicholsonová, věcik. Nikdo se nezdržel. A opět je tu něco ke korespondenční volbě. Defense na svých stránkách říká, korespondenční volba je učiněné dobro pro lidi. Sedmi lháři z pěti koalice nás ujišťují, že účelem uzákonění korespondenční volby není manipulovat volby, ale víc vstříc určité skupině občanů, konkrétně těm z nás, co žijí v cizině. Ukážu na příkladu, co je to za bullshit. Konkrétně je retorika pana Rakušana taková, že si voliči v zahraničí musí brát volno od svých povinností a cestovat kolikrát stovky kilometrů na úřad, aby tam prezenčně a v souladu se současnou jurisdikcí vykonali volební akt. Vypadá to tedy, že je velice šlechetné, že na ně koalice myslí a chce jim usnadnit život. Nicméně, myslím si, že o nějaké usnadnění života vládě jde až v poslední řadě. Pokud by se vláda rozhodla páchat dobro a usnadňovat lidem životy tímto způsobem, je zde jiná a výrazně početnější skupina, které lze usnadnit život stejně dobře. Za chvilku napíšu, jaká to je a nyní jen nějaká čísla. Jen tak, abychom se dostali do obrazu a ukázali si, jaké rozměry má tento problém. Zatím poslední volby byly prezidentské. Utkal se agent Pávek a agent Bureš. Ve vyhroceném druhém kole hlasovalo v cizině dohromady asi 23 tisíc oprávněných voličů. Za znamenání hodný je také výsledek Pávek versus Bureš 95 ku 5. V parlamentních volbách 2021 ze zahraničí přišlo 13 184 platných hlasů. Všechny se započítávaly do ústeckého kraje, který losem určila státní volební komise. I zde byl výsledek spektakulární. 50,47 hlasů získal do zimete, pardon, Pir plus Stan, 34,26 Hlasů pak koalice spolu. Celkem bylo ve volbách do poslanecké sněmovny parlamentu v roce 2021 odevzdáno asi 5,4 miliony hlasů, z toho 1,5 milionu získala pěti koalice. Otázka, kterou si musíte položit, je, proč kvůli nějakým řádově desítkám tisíc hlasů dělají takový vervál protože i kdyby se díky usnadnění volby zavedením korespondenčního způsobu voleb počet hlasujících v cizině zdvojnásobil, a to by byl jistě úspěch, nějakých 50 tisíc voličů. Dovedu ignorovat i větší skupiny, jak v zápětí ukážu. Je to asi 1% platných hlasů. Sousední Rakousko je počtem obyvatel na tom podobně, podobný počet i Rakušanů v cizině. V roce 2016 se museli opakovat prezidentské volby, ve kterých o nějakých 31 tisíc hlasů prohrál pravicový kandidát Herr Hofer. Důvodem byly nesrovnalosti v uvozovkách nesrovnalosti při otevírání obálek s korespondenčními hlasy. Každopádně v opakovaných volbách už vše proběhlo správně a volby vyhrál kandidát zelené levice Volksgenose van der Belen. Nicméně pěti koalice hovoří o tom, že by tímto způsobem mohlo připlynout až 600 tisíc hlasů, což zhruba udává rozměry případného podvodu. To už by bylo nějakých 12 až 15 podle volební účasti, a to už samozřejmě významné je. Důležité samozřejmě ohlídat, aby počet korespondenčních hlasů, které v uvozovkách přišly ze zahraničí, výrazně nepřekročil počet osob, které v cizině pobývají, to by bylo trapné. Doufejme, že dorazí poradci přímo z továrny na demokracii, tedy z USA, kde mají s řízením těchto projektů zkušenosti a nedočkáme se tak trapných chvílek jako v Rakousku. Stát Izrael nám bývá často předkládán jako velký vzor v různých oblastech, což jistě může být předmětem polemiky, ale vězte, že kdo chce vykonávat volební právo v Izraeli, musí přijet do Izraele. Žádné volby v cizině, z ciziny a podobně. To jen tak na okraji. Se sněmovním tiskem 596 doporučuji se seznámit. I vás zaujme zjevná účelovost předloženého konstruktu poslaneckého návrhu zákona, zejména zvláštní ustanovení pro období před nabitím platnosti, tedy pro rok 2025. Ale není se čeho protože již samotná jména navrhovatelů Víta Rakušana, Petra Fialy, Mariana Jurečky, Markéty Pekarové Adamové, Ivana Bartoše, Josefa Cogana, Marka Bendy, Aleše Dufka, Jana Jakoba, Jakuba Michálka, Lucie Potůčkové, Evy Dekrova, Jiřího Navrátila, Michala Zuny a Olgy Richterové jsou zárukou, že se nejedná o podvod či manipulaci. Jeden jako druhý jsou přímo posedlí zachováním a prohlubováním demokratických hodnot, a pokorou a respektem k inherentním občanským právům, jako třeba ke svobodě projevu. Nicméně zpět k dálkovému volebnímu aktu. Pokud tedy vycházíme ze současných dat, pak hovoříme o maximálně desítkách tisíc hlasů od osob, které nebudou muset cestovat do sídla zastupitelského úřadu a vůči nim udělá pěti koalice střícné gesto, což je jistě velice záslužné a budou ji až do smrti vděční. Nicméně vím o řádově větší skupině osob, která se nachází zde na území České republiky a také by se vůči ní dalo udělat střícné gesto, protože i oni musí cestovat desítky až stovky kilometrů, někdy dokonce opakovaně, aby učinili nějaký úřední úkon. Řada z nich na to nemá čas nebo peníze, tak na něj rezignuje a raději žije s následky, stejně jako naši krajané v cizině, když se z různých důvodů nedostaví k volbám. Ročně se v České republice odehraje něco kolem milionu přestupkových řízení. Je to velmi hrubý odhad, protože se nikdo necítí povinen je sčítat. Hlavní je sebrat lové občanům. A rozdat si je na odměnách, a nikoli dělat statistiky. Většinu tvoří přestupky dopravní, ale jsou tam i početné skupiny přestupků pořádkových, daňových, na úseku stavebnictví a ochrany přírody. Státní zpráva přestupky miluje a proto počet skutkových podstat přestupků neustále roste. Jsou jich řádově tisíce. Každý den se probudíme a něco, co se ještě včera beztrestně smělo, je už dneska přestupkem. Stát také nalezl zalíbení v šesti místních pokutách. Víte, že podle nového zákona o provozu na pozemních komunikacích můžete dostat pokutu 100 tisíc? A tak se vám třeba hned zítra stane, že vám v datové nebo poštovní schránce přistane nějaké předvolání nebo příkaz, který vydal správní orgán na druhém konci republiky. První, co vás za takové situace napadne, je, co na mě ty zmrdi skurvený asi mají? Jenže smůla. Správní spis se nachází u toho správního orgánu, který je příslušný k místu spáchání přestupku a seznámit se s ním můžete pouze prezenčně. Pokud jste tedy z Aše a byli jste na dovolené v Hodoníně, tam jste pirátsky řádili rychlostí 54 km hodině a nyní vám přišel příkaz, jediná cesta, jak se dozvědět, co mají za důkazy, je dojet ve vlastním volném čase na své náklady do hodonína, na místě se seznámit se správním spisem a podle toho zvolit strategii obrany. Teoreticky by nic nebránilo zavolat příslušnou oprávněnou úřední osobu a požádat ji, aby vám zaslala kopii správního spisu. Mají na to vybavení, mají na to tři prdele času a nic by je to nestálo, jenže vám nevyhoví, protože jim to žádný zákon neukládá. Asi se shodneme, že minulá ombudswoman Šabatová byla ostudou tohoto úřadu. I tato neužitečná a marxistickou ideologií načichlá ombuds osoba naznala, že výklad, který správní orgány používají ohledně fyzické přítomnosti při nahlížení do spisu, je příliš restriktivní a formalistický. Vydala o tom výzkumnou zprávu. Správní orgány se s ní seznámili a s veškerou důsledností si s ní vytřeli prdel. A tak to je tak, jako by to bylo přečabatovou. Kdo chce vědět, za co se ho úředníci na druhém konci republiky chystají potrestat, ten si tam musí dojet. Stejně jako k těm volbám, jen snad s tím rozdílem, že když rezignujete na volby, nestane se nic. Ale když rezignujete na obranu ve správním řízení, přijdete o různé věci, třeba o řidičák, Peníze, zbrojní průkaz a další podobné věci. Ano, jistě, kdo se vyzná v tlačenici, třeba nějaký úředník mi bude namítat, že existují instituty, které tuto situaci dovedou řešit. Třeba takové postoupení věcí jinému správnímu orgánu. Třeba takovému, který se nachází blíže bydlišti účastníka řízení. Za svou letitou praxi v oblasti přestupkové agendy jsem zaznamenal jen jedno úspěšné a dokonalé postoupení věci a to byl účelový přesun kauzy lokálního kmotra knížete Pavla z Budějovic do Bísku, kde mě ležet a v ležícím stavu dosáhnout prekluze. Bohužel ale měla většina hlavních aktérů bývalých policistů napíchnutý telefon a v kanclech úředníků byl prostorový odposlech. Jinak jsem o žádném postoupení věci neslyšel a má to jednoduchý důvod. Správní orgán by nezískal to, o co hlavně jde, tedy pokutu do obecního rozpočtu. A pokud nejste kníže Pavel, tak na postoupení zapomeňte. Jak jsem naznačil, počet osob potrefených tímto úředním postupem je významný. Odhalil bych to na takových 200 tisíc občanů za rok, tedy asi desetkrát víc, než je aktuálně aktivních voličů v cizině. My všichni víme, že pěti koalice je vzorem ctnosti, úcty k právům občanům i demokratickému řádu, takže veškerá naštění z manipulace voleb jsou tak zcela mimo mísu. Pokud tedy pěti koalice hodlá někomu víc stříc a zjednodušit občanům život, je zde krásná příležitost začít právě tady. Že to dosud neudělali, také o něčem svědčí. A teď tu mám jednu analýzu z Echa 24. Česká ekonomika je stále jako cedník. Z okolních zemí zůstává jedinou, z níž lidmi vytvořené bohatství masivně mizí bez náhrady do zahraničí, a vyplývá to z dat Světové banky. V roce 2022 bylo Česko mezi okolními zeměmi jedinou, jejich obyvatelé měli k dispozici méně bohatství, než kolik reálně vytvořili, a to pouze zhruba 96%. Hrubý národní důchod v přepočtu na osobu totiž zaostal za hrubým domácím produktem v přepočtu na osobu, jak ukazují data Světové banky. Pro srovnání, takoví Němci disponovali přibližně 110% bohatství, které na svém území vytvořili, a to i díky přílivu bohatství, vytvořeného například právě v Česku. Rakušané pak měli k dispozici 108 bohatství, které vytvořili. Poláci sice zůstali na svém, ale Maďaři či Slováci dokázali ukazatel rovněž přetočit do plusu. Každý obyvatel České republiky, včetně nemluvňat, tak měl v roce 2022 v průměru k dispozici o zhruba 25 000 korun méně, než kolik mu mělo připadat, pokud by v zemi vytvářené bohatství také v zemi zůstávalo. A nebo v případě odtoku plně kompenzováno přílivem bohatství ze zahraničí, například v podobě dividend nebo investic. Česko je přední světovou odtokovou ekonomikou již řadu let. V roce 2019, tedy ještě před covidem a válkou na Ukrajině, obsazovalo v rámci zemí OECD první příčku v rozsahu odtoku bohatství. vynecháme země označené za daňové ráje. Stěžejním důvodem enormního odlivu bohatství z Česka je pravidelný, prakticky každoroční odliv stovek miliard korun do zahraničí v podobě dividend. Jenž není kompenzován dostatkem zahraničních investic v zemi. Pomalu, ale jistě se blížíme ke konci dnešního monitoru. Tak vám nyní nabídnu komentář Jindřicha Kulhavého. Opravdu se to děje? Štípněte mne. Kdo sleduje pečlivě dění kolem nás, zároveň si zachovává aspoň selský rozum. Musí nevěřícně kroutit hlavou. Pokládáme si otázku, kam až to může dojít. Jisté je, že katastrofické filmy, které jsme brali s nadhledem jako drama natočené pro zvýšení návštěvnosti kin, se mohou stát brzy realitou. Lidstvo neníčí planetu ježděním v autech se spalovacím motorem, dokonce ani produkcí elektřiny z fosilních zdrojů, ale spíše svou hloupostí a neschopností vzepřít se bláznům. V Davosu probíhá zasedání Světového ekonomického fóra a opět se tam řeší budoucnost planety. Soukromá organizace, vedená Klausem Schwabem, zve na své pódium mocné a bohaté z celého světa a vymýšlí budoucnost pro celou planetu, přičemž vzor si berou z digitálního teroru jinak krizizované Číny. Níkým nevolené elity si snaží připoutat politiky, a dávat jim pocit důležitosti. Přitom z nich dělají pouhé nástroje potřebné k zmotnění svých představ a plánů. Bylo by nošením dříví do lesa, kdybychom připomínali Green Deal prosazovaný lidmi přilétajícími soukromými letadly, z jejich paluby jsou dokonce vykládány luxusní limuzíny, kterými jsou účastníci rozvážení do hotelů v blízkosti jednacího centra. To je v celku detail proti tomu, co se za dveřmi sálu projednává a je o něco později uváděno do provozu. Pokud jste se dostali k záběrům z projevů jednotlivých přednášejících či k jejich diskuzím, musíte se zhrozit toho, co se odehrává v zákulisí. Je to až strašidelné, a kdyby se navíc tato jednání nestávala jistým základem k dalším změnám ve společnosti, řekli byste, že jste se dostali do některého z v Bohnicích. Nejde už jen o Green Deal, ale chtějí ve velkém rušit soukromé vlastnictví, znemožnit předávání majetku potomkům formou dědictví, vytvořit 15-minutová města s omezeným pohybem, snížit mobilitu na minimum a zvýšit kontrolu na maximum, a to za použití všech i dosud těžko představitelných prostředků. Ukázkou schizofrení touhy pomoci nejsou jen Schwab, Gates a Soros. V pozadí jsou ještě možná mocnější lidé, ale představitelkou spojení zla s politikou je i Ursula von der Leyen. A zvedení EU není zdaleka jediná. Sídelní města orgánů Evropské unie lze vnímat jako hnízda zla druhého řádu. U nás vládne pěti koalice. Neschopnost členů vlády a čelních představitelů zúčastněných stran je zjevná. Výsledky vlády jsou i přes manipulativní a nekritický přístup médií tragické. Televizní debaty vedené proliberálními moderátory jsou i přes jejich snahu ochraňovat zástupce vládní kliky fraškou. Zvláště, když jsou přizváni členové opozice. V nedělní partii na primě bylo možno přesně vnímat rozdíly ve schopnostech a chování jednotlivých subjektů, respektive jejich zástupců. Zatímco Saša Vondra se snažil nevtipně ponižovat výkon Tomia Okamury při obstrukci ve sněmovně, ostatně to samé se za nepřítomnosti Okamury děl ze strany Pirátů i na Nově, a samozvaná krasavice Danuše Nerudová opět hodně mluvila, ale málo řekla, alespoň se tedy stále usmívala. Patrick Nachers ano, byl velmi dobře připraven a k dispozici měl jeden argument za druhým. Neodbitný Tomio Okamura zase přiváděl Tománkovou k šílenství tím, že se odmítal nechat umlčet. Záhadou zůstává, jak je možné, že se na vrcholná místa dostávají snad už i systematicky naprosto neschopní jedinci, případně ti spojovaní se skandály typu dozimeter či různých druhů defraudace jako Saša Vondra. Stanura nesmí na opavsko, kde po něm zůstalo mnoho otazníků i vykřičníků. Rakušan má co dělat s dozimetem a šifrovacím telefonem? Hladík měl také na kahánku a musel čekat na výsledky vyšetřování. Bartoš inklinoval k drogám. Nekompetentnost se projevil opět u Staniury, dále u militantní Černochové. Lipavský je spíše ideologií zmanipulovaný politický pobestcent než diplomat. A Fiala žije ve vlastním růžovém světě. Pokračovat by šlo dlouho. Jména jako Richterová, Němcová, Pekarová, Adamová, Kolaja, Jakob a plno dalších Patří lidem se strašidelnými názory, díky nímž lze pochybovat o jejich IQ. No a pak tu máme zločince. Na mezinárodní scéně jsou to ti, které jsme uvedli výše v souvislosti se Světovým ekonomickým fórem. U nás k ním lze přiřadit jak mediální manipulanty, tak i novotného z ODS, ale třeba i pátera Halíka a plno dalších. Bohužel kriminalizování jsou občané z tzv. druhého břehu. Normální člověk se poté dostává do sporů na sociálních sítích. Liberálové mají stále dost voličů, často až fanatických. Práce médií je usilovná a stále nachází úrodnou půdu. Navíc ano, není zrovna antisystémové a v podstatných směrech se zase tak moc od ODS neliší. Minimálně v mezinárodní politice. To se projevuje nejvíce v Evropském parlamentu, kde často zástupci obou stran hlasují stejně. Nečekejme tedy žádné revoluční změny, vyhrají -li v dalších volbách souputníci Andreje Babiše. Nicméně návrat pěti koalice do vlády už si přejí jen jejich nejvěrnější voliči. Ti však mají k normálnosti fakt dost daleko. A teď prosím věnujte pozornost následujícímu a poslednímu v dnešním, co se nevešlo do včerejšího monitoru. Za názor obžalovaná souzená být nemůže a nebude. Konstatovala soudkyně Obvodního soudu pro Prahu 6 v červnu loňského roku a sprostila paní učitelku Martinu Bednářovou obžaloby. Státní zástupce se odvolal k Městskému soudu v Praze jeho senát v říjnu vrátil Černého Petra zpět k obvodnímu soudu Prahy 6 k doplnění důkazů. Další kolo jednání se bude konat ve čtvrtek 25.1. od 9 hodin. Adresa Justiční palác na Míčánkách, ulice 28. pluku 1533, lomeno 29b, jednací místnost je ve čtvrtém patře, číslo 4.303. Přátelé a zastánci svobody slova, věřím, že nebudu sama, kdo přijde statečnou paní učitelku svou přítomností podpořit. Mainstreamoví novináři, kteří Martinu Bednářovou ve svých článcích průběžně dehonestují, jistě chybět nebudou. Nejspíše se jich slétne plný houf, tak raději přijďte o chvíli dřív, abychom našli v jednacím sále místo. To, co jste slyšeli, napsala Lenka Procházková na webu Nová republika. Současně je tam odkaz na usnesení, jímž městský soud zrušil osvobozující rozsudek. A já jen zopakuji. Bude to ve čtvrtek 25.1. od 9 hodin. Na adrese Justiční palác na Míčánkách Ulice 28. pluku 1533 lomeno 29b. Jednací místnost je ve čtvrtém patře číslo 4.303. Takže pozítří. Tím jsme se dostali na samý konec dnešní hodiny, zvané, co se nevešlo do včerejšího monitoru. A proto se od mikrofonu studia Kalich svobodného rádia loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.